Petr Kováč, to je osobnost muziky, kopaní čárku, co se tak krůtíš, jak kurník si nemáš trému prede mnou stát. No, tak jak ty vidíš takové to setkávání? Je to dobré, jako se to líbí, ty mladí lidi, můžu si zkušenosti predat jako takto. Je to pekné, učia se jedni od druhých, všelijaké, my z Mijavy jsme to Moravu pekne kuknúť, Morava zase ukázala, čo vie. Mohlo by sa to častejšie opakovať takto, tie moravsko-mijavské návštevy. No ale vy ich budete dneska zvať k vám zase, ne na Mijavu. No ja by som bol za, len ja som na to malý pán, a mne to nezáleží. No ale už sa niečo šuškalo, slyšel z toho, že dojedu asi také k vám. No, nepočul som, ale keď prídu, ja som rozhodný, ja budem veľce rád na toto. A ty jaký máš tak horňácku? Ne, víš, že si vedla soused, region, kopaní žiarský? Velice dobrý, já horňácku. Horňácko mám velice rád. Jako, já horňácké pesničky sami strašně lubí a ty sedlácké vaše, ty jsou strašně pěkné. Já dokud asi zaspěval mašinkou odrážel, takže je to také. Jakou muziku mají nejradši? Tady z Horňácka, která se ti lubí, současná. To by som škodil, zase jsou všetky, aj Míčko, Petr Míčka, čo má, Kubíci, to rozhodne, muzika, folklorika, to prostě pekné. A je ten oný mladý, jak to volá? Román Sokol? Sokol, no, ten muzikant. Sa to lubí, jako mladý, všecko. No a teďka, když sledoval teda ty vystupení z toho Kyjovska, z toho Horňácka, tak jako kdo byl nejlepší, asi víš, že? Ne, určitě nie. Každý má něco do seba, jako. Nikdo nemůže se bavit, že ten je lepší, ten je lepší. Prostě všetci jsou. Každý region má svou krásu. Přesně, všetci jsou na rovnaké vlně. Mladí lidi, začátky se začínají všetci. Tak je to také perfektné. Tak dobré, Petr, děkuji. Petr Kováč. A já rád. Dorici.